Je to film, který je po mně překvapivým způsobem nakládá s žánrem. A řekl bych, že se tak v průběhu proměňuje, že jako v určitý části stopáže bych řekl, že je to čistě žánrový film, vypravený z nějaký dětské perspektivy, o dětech, který se jednoho dne probudějí na takovém venkovském stavení, taký jako parazvláštní, takovém nějakém zámku nebo vile venkovský, obklopený lesem a otec, který tam s nima podle všeho ještě večer předtím byl, tak tam najednou není. Když se zkoušejí dostat do vesnice a zjistit, kde otec je, tak pochopí, že ten les, který ho obklopuje, je vlastně nepustí a neumožní jim to. Takže to je zápletka, taková premisa solidního hororu. A ono to tak chvilku vypadá, ale ten film překvapivým způsobem to zkomplikuje a pochopíme, že to, co se těm dětem tam děje, možná to není ta skupina tady těch kolika 4 dětí? 4. Říkám správně. Možná to není ta skupina 4 dětí, kteří to prožívají, ale možná je to někdo úplně jiný, který to prožívá někde jinde a teď to už bych zase musel prozrazit. Ty jdeš daleko, to je. Jak říkal Martin, je to takový silný žánrový zástupce v té soutěži Proxima a mně to třeba přišlo hrozně zajímavý tím, jak je to vlastně trochu horor, zároveň jsou tam takový jako archetypální pohádkový motivy a pak se z toho vlastně trochu stane psychologický drama, takže je to takový vlastně jako v tom způsobu, jakým ohýbá a kombinuje ty žánry, to pro mě třeba bylo osobně zajímavý hodně. Jo, tak pro mě vlastně fascinují, že to je jako debut, že si myslím, že pokud člověk se rozhodne natočit svůj první film a vrhnout se do takovýchhle směsi žánrů, že je to strašně náročný, takže jako je to zase pro mě jeden z těch misí Proximy dát šanci filmařům, který se vrhají do takhle nevyzpytatelných vod a vlastně jsou to schopní ukočírovat, byť takhle, když to jako vypráví, tak to zní hrozně náročně, což je včetně toho, že to celý leží na 4 dětských hercích, což je vždycky těžký urežírovat děti tak, aby to bylo uvěřitelný. Takže pro mě, já mám ten film moc ráda, no. Je to horor, který na konci dokáže, aspoň u mě, teda vzbudit slzu dojetí. Nevím, jak třeba poplakali jiní, ale já jsem se na konci i dojela. A dlouho probíhá, že jako léta nejenom teď diskuze o tom, jako o fenoménu dětského filmu a dětského pohledu, respektive dospělého pohledu na děti a podobně, tak tohle je taková, jako myslím, zajímavý příspěvek. My jsme narazili letos na pár filmů, i třeba filmů, které budou hotové příští rok, které jsem měl možnost vidět, které tematizují to též. Jako, jak se má natáčet film, kde je dětský protagonista, tak, aby nepůsobil, že je to celé z pohledu dítěte, tudíž i limitované ve svém dopadu na diváka a podobně. Tak to jsou zajímavé věci. Je hrozně netypický prolnutí právě dětského a dospělého pohledu, který tady v tuhle chvíli říct nejde, než ten člověk film vidí, ale je to vlastně zas takovej jako... Je to opravdu jiný, než třeba, co jsme jako doteďka ve filmu vlastně viděli. Klidně můžeš říct, že Stranger Things potkávají Narnii, můžeme se o tom takhle bavit, ale to prolnutí toho dětského a dospělého světa je tam udělaný opravdu hodně netypicky a zvláštně.